Krásný den, milí diváci. S velkou radostí vítám ve studiu našeho oblíbeného Zdeňka Odlta. Ahoj, buď u nás vítán. Ahoj, zdravím vás. Ty nám přinášíš spoustu nových a velmi důležitých témat. Minimálně 3 témata, viď? Čím začneme? Já se ti zeptám, jak se máš, jak se ti daří? A jak zvládáš ten čas v roce 2020? Tak já se trošku usmívám. Všichni zdravím a... Určitě bude dneska o čem mluvit. Teďka, jak se mám, no, tak je to takové hodně dynamické, plné změn. Myslím si, že v minulém roce jsme si prošli všichni docela dobrou katarzí a já jsem si prošel taky teda. A to od vztahu až po práci. Byl tam velice rychlý vývoj a byl jsem nucený hodně rychle reagovat na spoustu věcí. A teď se cítím, ocitám tak jako v nějakém jako průsečíku nebo výsledku vlastně všech těch cest, které se odehrály minulý rok. No a musím říct, že jsem s tím spokojený a že se mi vlastně jako, že se cítím dobře. Mm-hmm. Takže teď v tomto momentě prožívám spoustu věcí na oblasti vztahové, oblasti i pracovní a spoustu projektů, které jsme dělali, tak už jako skončili nebo mají výsledky. Takže vlastně máme dobrý pocit a hodně se nám ulevilo taky, že některé veliké projekty, které jsme dělali hlavně pro děti, tak už skončily vlastně a tím se nám odlehčilo pole a můžeme pokračovat dál zase. Takže teď si myslím, že mám dobře a i vlastně jsem byl rád, že se mi podařilo dostat domů, kde jsem byl zrovna, když byla karanténa, byl ten covid ve vzduchu, tak jsem byl v New Yorku, jsem pracoval na tvorbě filmu se slovanskou mytologií a v podstatě jsem málem se nedostal domů. A to bude americko-český film nebo jenom americký film? Já jsem se tam potkal s přítelem, s kterým jsem se seznámil v Praze teda, mm-hmm. který je New Yorkčan a který dělal, je to hudební skladatel, jmenuje se Keith Pechel a tento člověk je úžasný hudebník, skladatel, tvůrce různých programů pro vzdělávání v hudbě. No a já jsem měl takový nápad právě, když pracoval pro Hollywood, s ním probrat téma tvorby filmu, který by obsahoval téma slovanské mytologie a mýtů, těch starých, prastarých mýtů, které se vážou k našemu národu, které vlastně málo kdo zná. A kdyby se sfilmovali kvalitně, tak věřím, že by to byl dokonalý film. Jo, takže to mě tam zavedlo a Keith vlastně... má veliký zájem v balkánské hudbě, ve slovanské hudbě. I když skládá jako vážnou hudbu, tak má rád ty motivy právě, který používal Antonín Dvořák nebo Bedřich Smetana. Mm-hmm. Takže jsme tam řešili vlastně tyto věci a další různé věci. Takže to mě zavedlo za ním. Jo. A najednou začala ta karanténa a viděl jsem prázdné ulice a bylo to děsivý až trošku. No to ještě to stále děsivý je. No. Nicméně vrátíme se k tomu sfilmování. V podstatě já nemám tak velký přehled, ale znám jediný film, který byl o Slovanech sfilmován jako v rámci nějaké tradice a to bylo Královna pohanů o Libuši a to zrovna sfilmovali Američani, že jo? Mm-hmm. Trošičku to tak nějak, to nebylo úplně český, bylo to takový s tím americkým nádechem. No. A tak se říkám, nebylo by právě dobrý sfilmovat vlastně nějakým způsobem slovanský kořeny, mm-hmm. tradice, spiritualitu, slovanskou spiritualitu, to by bylo taky zajímavý, že? To by bylo nádherné, no, protože my jsme naťukli s jedním bývalým majitelem jedné televize téma, že bychom sfilmovali animovaný film prostě pro děti, který by obsahoval tu původní slovanskou mytologii, mm-hmm. která byla téměř vymetena z našich zemí, jo, z důvodu příchodu jiných náboženství sem. Ne vždycky harmonicky samozřejmě, že jo. Hmm. Takže ty témata, ty mýty, které naši předkové si předávali ústně, stejně jako třeba Indiáni v Americe si předávají tu ústní tradici, tak byly časem přeměněny do pohádek, aby vůbec se něco zachovalo. Ano. Jo, takže tam se uschovaly všechny ty pohádkové bytosti, byly v podstatě dřív bohové, jo, pro naši předky. Takže my jsme dostali nápad, abychom nějak zachránili tyto kořeny naší kultury, takže bychom to přenesli vlastně do pohádek pro děti, ale mně by se nejvíc líbilo, protože to, samozřejmě tohle bylo krásný, že to by mohlo obsahovat série, která by obsahovala ty původní mýty a děti by se dostaly konečně vlastně k vědění, které naši předkové si předávali ústně.
která je napojena na celou tu škálu indoevropských tradic. A samozřejmě nějaké ty starší protomýty, protoevropské mýty, které tu slovanskou tradici spojou s keltskou, baltskou, až jako po Indii, kde jsou ty hodně totožné jako děje, by se daly sfilmovat v nějaké pokročilé filmové formě, která by to obsahovala a mohla by ukázat tu velikost tohoto světa, jo, který byl jako z důvodu politicko-náboženských prostě zarupán do země. Jo. Stará přírodní kultura prostě. A myslím, že ty to pomalinko ožívá. Že lidé si řekli, aha, takže my jsme tady měli něco takhle silného a teď kde to máme? Že, jo. Že by to mohlo pomoci všem i se trošku dovzdělat vlastně v těch našich starých mýtech. A to samozřejmě hodně díky tobě, že vlastně ti tím žiješ. A teď máš pro nás další eso v rukávu. Takže tady to, naši kotlinku. Tady to je na cestě a může to být inspirace pro někoho, kdo by chtěl takové dílo udělat, tak jsme připraveni, protože máme v ruce tu mytologii a vlastně chtěli bychom jí dát dispozici na tyto účely a spolupracovat na takovém díle, to je nádhera. Tak teď, jestli myslíš to, co myslím já, co cítím, tak dlouholetá práce, asi 13letá, kdy jsme vlastně vyvíjeli, já jsem začal teda sám a nějakých těch posledních 5 let spolupracujeme s více lidma. Práce, na kterých se podílelo jako hodně lidí, akademiků a renomovaných lidí, tak došla do bodu, kdy vlastně před asi 4 týdny jsme sjednocenou slovanskou tradici do nějaké formy, která je dosažitelná teď pro nás. I vlastně už s nějakým, dejme tomu, s nějakou strukturou fungování, kterou vyžadují tady ti úředníci, ale i my vlastně potřebujeme. Takže jsme vlastně předali na Ministerstvo kultury. Jo, takže v podstatě jsme spustili proces, jak to říci správně, legalizace. Mm-hmm, a legislativní. Legislativní proces. Mm-hmm. V České republice, kdy naše domorodá tradice, teď pro začátek ta slovanská, již bude moci být dosažitelná vlastně pro lidi, kteří cítí, že mluví česky slovanským jazykem a chtěli by se té tradici věnovat do větší hloubky, tak již bude nejen jako dosažení, ale bude i legální. Jo? Takže se nebudou bát si do ní stoupnout a nebude se o nich třeba říkat, že jsou nějaké sekty, no, nebo něco takového, že ta tradice tady byla mnohem dřív než křesťanská, že ta původní tradice je tady slovanská, keltská, germánská, až potom přišla křesťanská třeba. Jo. Takže ta snaha tady tohoto díla, která opravdu i hodně lidí se na tom podílelo, ale ne všichni vydrželi do konce, teda, protože to je náročné. To věřím. V podstatě ta církev nějakým způsobem bude na stejné rovině jako slovanství nebo slovanské tradice. Ano. No, protože ta naše tradice... To je takový uzdravení minulosti, víš? Ano, přesně tak. Je to veliký léčebný proces naší historie, našich kořenů, revitalizace našeho napojení na naše etnikum, na naší zemi, protože ta slovanská tradice obsahuje klíčové archetypální formy, které jsou obsažené pro náš český národ. Jo, až potom při průchodu těmito vrstvami se dostáváme ke germánské tradici, která tam má taky jako své kořeny, třeba markomani, ale to byla vždycky vládnoucí kasta, nebyla to ta většina lidí, která tady bydlela, ale potom do ještě větší hloubky se dostáváme ke keltské tradici, která je ještě o hlubších kořenů. Jo, takže je to opravdu zajímavý proces a všechno se to začíná jako objevovat na povrchu, když se do toho člověk pustí. Nicméně teda ta hlavní kultura naše je slovanská, jo? To je jasný. Jsme registrováni oficiálně jako západoslovanská kultura světově. Ano. A je divné. Říká se nám Slované a ne Keltové, že jo? Ano, přesně tak. No, takže jako je divné, když lidé, kteří mají slovanskou kulturu, vůbec neznají svoji tradici. To je katastrofa, že jo, v podstatě. takže jako tady ten proces jsme zažehli a naším cílem není obnova náboženství, to ne, i když ta společnost, která se registruje, je náboženská společnost, protože tam není jiná forma, jinou formu Ministerstvo kultury vlastně nedává k dispozici, jenom tuto, takže my jsme ji museli uchopit, ale naším cílem je vlastně opětný propojení člověka s přírodou. Jo, vůbec nezažehávat koncept náboženství, ale dosáhnout toho, že každý z nás bude mít dispozici nauku, která ho propojí do hloubky s přírodou,
se silami nebes a se silami podsvětí. Že prostě ten člověk získá svobodu přes domácí duchovní tradici se propojovat, pracovat, transformovat se a vyučovat i své děti k této svobodě. Jo, což vlastně ta původní slovanská tradice vůbec nebyla definovaná. Jo, to bylo opravdu, lidi žili v přírodě a žili s přírodou. Jo, takže ta cesta je takováhle. Čili návrat ke kořenům. Návrat ke kořenům, rozhodně. Někdo by to mohl vnímat, jako, že to je nějakým způsobem trošku i negativní věc z hlediska toho, že tady máme křesťanskou církev, že oficiální náboženství v naší republice křesťanské. A já bych to nevnímal jako útok na křesťanství, já bych to vnímal jako vytvoření dalšího ostrůvku pro lidi, kteří už třeba nejsou křesťané a chtějí se věnovat jiné doktríně nebo jiné nauce, doktríně ani ne, spíš jako jiné nauce, která vlastně vychází z kořenů a je přírodní. Jo. Takže já jsem si na tohle téma zajímavě setkal na jedné konferenci ohledně vlastně Cyrilo-metodějovské kultury, kde se vlastně zase propojovalo slovanství a to křesťanství nějakým způsobem se fúzovalo, tak rozhodně dneska už nikdo nechce vytvářet žádný konflikty. Jo. Dneska už mě to dostalo tak daleko, že jsem... Teď o církvi, která nechce vytvářet konflikty, nebo o jednotlivcích? Myslím, že my jako z toho našeho pole, lidi jsou kolikrát rozladění tím, co se děje v tom poli, ano. Ale nechce se jim vlastně do toho konfliktu. Jo. Mm-hmm. Nevím, jak to je na druhé straně, za to nemůžu mluvit, ale tady rozhodně už ta vůle do konfliktu není. Jo, a myslím, že tady je vůle vytvořit svobodné pole, kde každý může realizovat a praktikovat to, co cítí v srdci. To je velký posun, ale. Jo. Já si vzpomínám, to je tak možná 3 roky nazpátek, kdy jsi mluvil o tom, že to je opravdu náročný vůbec tady jako ustát tu cestu slovanství, a protože ten odpor byl obrovský ze všech řad. Takže velká změna? Ono to je, ale my nesmíme podlehnout té slabosti toho násilí. Nechat se vyprovokovat. Prostě to by vzbudilo jenom prostě zase další násilí. Ale i tak se to posunul o velký kus dopředu. Posunul se to velký kus dopředu a já jsem se setkal s patriarchou pravoslavné církve osobně a vlastně to, co vlastně vzbudilo to, že ten patriarcha té pravoslavné církve se se mnou setkal, byť na chvilinku jenom, bylo to, že jsem prohlásil na jedné konferenci právě, že už není cesta násilí, ale cesta míru. Jo, že vlastně třeba by lidé se propojili a spíš jako pomáhali navzájem a žili spolu v jednom prostoru, než jako vytvářet další nějaký konflikty. A my víme v historii, že církev se nezachovala úplně nejlíp v některých ohledech, že to násilí už bylo dost a lidé už nechtějí znovu pro to další církve, další náboženství, protože už toho mají plný zuby. Jo, proto my nechceme vytvořit ani jako další náboženství. Ale my chceme vytvořit nauku, která může být jako právně definovaná jako náboženství, ale vevnitř to bude určitě nějaká svobodnější nauka, kterou se lidi budou formovat podle toho, kam potřebují jít. Jo, a tohle to právě se líbilo i tomu patriarchovi, že vlastně vytvoříme prostor, kde ty nauky můžou existovat vedle sebe a každý si svobodně zvolí tu svoji cestu, což je prostě dokonalý. Čili on svým způsobem nějak jako nepřímo potvrdil to, že slovanství by mohlo být stejně hodnotné a stejně jakoby, jako stejnou cenu by měl mít jako katolická církev, jako evangelická církev a tak? V podstatě nepřímo ano, jo, protože ona stejně jiná cesta není. Oni se ty tradice pomalinku vrací v tom prostoru, ten proces je zažehnout bude se zvedat nahoru. A jejich síla slábne, že jo? Jejich síla malinko slábne, že jo? Vidět ten proces, který se tam odehrává, že jo? Vychází na světlo spousta šílených věcí. Takže myslím si, že jako lidi, když se proberou a uvidí tu pravdu, tak vlastně jim dojde, jo? Že kde ta cesta vede. A tam čeká prostě to pole té pohody a klidu, že jo? Který je prostě příjemný. Oni dobře chce žádný vyhrocený situace a prostě ne, chceme všichni klid, ale chceme prostředí, kde budeme moct vychovávat děti v klidu a předávat jim ty kulturní hodnoty, ze kterých můžou opravdu vyrůst jako zdraví lidi. A nehádat se o tom, v co mají lidi věřit, že jo? No. Takže tak. Že i právě ty naše původní kořeny jsou velmi důležitý a zdravý růst té dané kultury v té lokalitě. Protože když mají lidi proměnit naši mládež ve Facebookovo jako
instagramovou kulturu, jako není zrovna nejlepší nápad. Neco. To asi všichni cítíme, že, že to, co mysleli naši předkové, počínaje prostě obrozenců přes Tomáše Garrigua Masaryka, Eduarda Beneše, který taky psal hodně o slovanství věci, že jo, který se snažil o to, aby vlastně ty naše kořeny nezanikly, aby pokračovaly dál, a teda tady, celá tady ta kultura, která vlastně byla na vysoké úrovni, kterou se dodnes inspirujeme, že jo, dílo Alfonze Muchy a podobné věci, tak jako vidíme, že tohle to má tu hodnotu pro nás, že jo. Jo, jo. No. Zdendo, a další eso v rukávu, které máš, je Bílá hora. Na tu velkou sílu, která se bude dít okolo listopadu, se nesmírně těším, ale už ti předávám slovo. Tak Bílá hora, to je téma, které jako přišlo zajímavě minulý rok. Přišlo zajímavě minulý rok na letní slunovrát na Kupalo přes jednoho mladého muže, Kubu, který o tímto zdravíme, si na to kouká. A v podstatě objevilo se u více lidí vize, že se má udělat obřád na Bílou horu. My samozřejmě jsme byli zaměstnáni v té době ještě hodně jako tím obřadním děním, co se dělo. Takže jsme k tomu ještě nedošli a určitě bychom k tomu došli a stejně jako jiné obřady bychom udělali asi i tento, jako na vyčištění vlastně těch témat, které tam jsou. A mohl by si divákům přiblížit, o co tady vlastně jde, co se dělo okolo Bílé hory a proč je třeba teď na tom tak intenzivně zapracovat? No, tak co se týče Bílé hory, tak historicky víme, že vlastně ta událost, která pro tam proběhla, bylo to, že vlastně naše armáda, naše vojska prohrály bitvu. Tím, že prohráli tu bitvu, která vypadala významně, nevýznamně, byla důležitá, tak se spustil proces katolizace. To znamená, většina těch křesťanů, kteří byli v té době, myslím, evangelíci. A husité. A husité, byly ty původní formy, které obsahovaly ještě furt hodně lidových obyčejů a bylo to trošku jiná forma. Třeba na venkově, že jo, tam to bylo asi celé trošku jinak. Tak to, tady ta vlastně nějakým způsobem svobodná vrstva náboženská byla eliminována, nebo začala eliminace a bylo popraveno větší množství našich šlechticů, kteří byli evangelíci, kteří byli nějaká špička jako toho našeho národa. No a v podstatě jsme se dostali do procesu katolizace, dostali jsme se do procesu podmanění pod Habsburky. A té době se říká doba temna. Přesně tak. V podstatě jedna z nejtemnějších dob naší historie. Nejenom 30letá válka, ale i ta doba, co přišla potom, že? Přesně tak. Takže Češi byli vlastně vyhlášeni za nevolníky a sloužili vlastně Rakousku. Jo, 300 let zhruba. Což je dost dlouhá doba na to, aby skoro zanikla naše kultura, náš jazyk. A vlastně potom, když už to bylo opravdu v katastrofálním stavu, ta naše kultura, tak obrozenci, kteří viděli, co se děje, tak vyrazili na venkov a začali rychle shromažďovat informace o tom, co tam je, protože na venkově se podařilo právě zachovat ty kulturní hodnoty spojené s tou původní lidovou kulturou, s jazykem českým, protože u nás už se mluvilo německy. Ano. Takže ten proces té germanizace a nějakým způsobem mazání ty naší kultury se teda nakonec nepovedl. Jo, a víme, že v roce 1918 byla založeno Československo. Ti lidé, kteří se podíleli na tom procesu záchrany té naší kultury, stanuli v čele republiky s Tomášem Garrigem Masarykem a ostatními lidmi. A při té příležitosti byl schozen Mariánský sloup, který symbolizoval vlastně to zotročení českého národa. Jo, takže, takže v podstatě to je proces, který se odehrál, že ano, historicky to víme. No a my se Slovanským klubem jsme tak nějak navázali na práci těch obrozenců, kteří shromažďovali data o slovanské tradici. Jako asi nejvýznamnější člověk, který tam pro nás je, jeden z nejvýznamnějších, tak je Čeněk Zíbrt třeba. Mm-hmm. Další Josef Růžička, Lubor Niederle. Práce tady těch lidí v této etapě vlastně jsou pro nás klíčové, protože zaznamenaly poslední formy slovanství, které se uchovaly v lidových obyčejích. No, takže teď na Bílé hoře
na oslavě, která nakonec se ukázalo, že víc lidí vlastně cítilo, už přicházely jim vize. Jo, třeba za Míšu Cmíralovou, která chodila ke mně do školy, tak ta najednou ukázala, že už rok jako s tím tématem pracuje, takže my jsme vlastně navázali. Už jsme naskočili do jedoucího vlaku v podstatě a vytvořili jsme teda jádro, skupinu lidí, která bude pracovat na tom, abychom mohli udělat nějakou meditaci pro lidi, která by mohla, no doufáme, že pomůže k tomu, abychom vytvořili prostor svobody, abychom poléčili traumata, která vznikla tou germanizací a nevolnictvím, které tady 300 let bylo, a tou katolizací, násilnou katolizací vlastně toho našeho národa, která už samozřejmě neprobíhá. Už je klid, ale v podstatě nějaká ta traumata tam zůstala. I co se týče poškození ženských linií, poškození mužských linií. Jo. A slovanské linie. Slovanské linie, tradiční linie, ta byla úplně zdemolována. A slovanské spirituality. Přesně tak. Jo, náš národ, pro ně slovanská spiritualita bylo to hlavní, co měl, to bohatství kulturní, že? A najednou došlo k tomu, že to bylo násilně zastaveno. Takže teď je těžké to obnovovat, jo, protože to bylo skoro ztraceno, ale máme naštěstí dostatek informací z různých zdrojů, abychom to udělali. Nicméně ta Bílá hora by mohla pomoci lidem, aby se prostě cítili lépe a aby se víc propojili a ty stará traumata, které neseme sebou z těchto dávných dob, které způsobují naše skloněné páteře, úplatnost a různé jako nepříjemné věci, které se objevují na veřejnosti, i jako různé deformace charakterů lidí, tak vlastně přes tohle tu práci by mohl by tam být zažehnut takový nový oheň nebo takový nový dech, nová svoboda, která jako dokáže léčit tady ty staré věci a odejmout je a taky vytvořit nový pole, ze kterého bychom mohli vykročit do nové budoucnosti. Jo, do jí už jít bez těch traumat, jít s tou svobodou a vlastně možností pracovat v tom prostoru, protože to je náš domov, tedy náš jech. Většina ezoteriků a hysteriků a tak dále se shoduje na tom, že vlastně ty nejhorší vlastnosti, které my máme jako Češi, teď mluvím o té negativní stránce, čili závist a řevnivost a žárlivost, že to právě pramení z Bílé hory, kdy vlastně ta osobnost nám byla odebrána nebo nějakým způsobem zablokována a tak dále, tak dále. Takže si to vidíš tak, že už je na čase to definitivně uzavřít minulost, odpojit se od minulosti, poléčit traumata a vrátit se ke kořenům. Nejenom teda toho slovanství, ale i těm lidským kořenům. Uzdravit všechny ty pokroucené charaktery tady v Čechách, viď? Jo, je to rozhodně tato práce dokáže v tom podvědomí udělat změny. Jo, jakmile učiníme změny v podvědomí a v tom nastavení toho egregoru, který tady byl vlastně který tady byl vytvořen, abychom se k tomu ty naší síle nedostali, tak budou to veliké změny v prostoru, to je jasné, kterými je nutno procházet postupně a v klidu. Jo, to není důvod tlačit na pilu, ale je pravda, že je potřeba si uvědomit, jak ty věci byly a vykročit novým směrem. Mm-hmm. Protože tam prostě, co nás čeká, je jedině lepší stav. Určitě. Menší zátěž, jo, a víc svobody. Mm-hmm. Teď zrovna nedávno byl styčen Mariánský sloup. Zase na Staroměstském náměstí, samozřejmě na stejném místě. Jak to vidíš ty? Co jsi si v těch chvílích myslel, když jsi se dozvěděla zprávu, že znova ho postaví? No, tak mě to jako trošku rozesmálo. Mě to trošku rozesmálo, že si říká, že si z nás opravdu dělají legrace, že prostě ta naše jako duchovní, kulturní elita ho vlastně schodí, když se založí republika a ty nám ho tady postaví, tak je to opravdu výsměch jako tomu českému národu, jak je neschopnej si uhlídat vlastní pole. Jo. Tak já to vnímám. A vidíš to jako nějakou hrozbu, energetickou informační hrozbu, nebo vůbec jenom ještě taková jakoby poslední záchvěv, nebo jak to vnímáš ty? Já to vnímám prostě jako opravdu výsměch, jako ty naší rozpolcenosti a nejednosti, no, jak lidi nejsou schopní spolupracovat a jak se bojí říct pravdu na veřejnosti, protože vlastně by po nich někdo šel.
Jo, vidím to jako vlastně projev, krásná demonstrace, přirozená demonstrace toho, jak jsme rozpolcený tady a vlastně nespolupráce. Jo, takže i když to vypadá jako, že spolupracujeme, no já tady tu spolupráci moc nevidím. Takže v některých menších polích ano, ale jinak jako ne. A není to výtka pro nikoho, protože to je prostě stav, který tady je. Zase stigma od Bílé hory. Rozhodně ano, protože tam to spojení ještě mezi lidma bylo. Jo, tam, a co, co lidi spojovalo, je ta tradice, která tady byla. Ta tradice sice navlíkla kabát křesťanství, ale ty lidové obyčeje v spojení se slovanstvím v té době bylo ohromné. To jako ty lidi žili svýma zvykama, který měli od předků, jo, a přijmuli křesťanství jako součást prostě běžného dění. Jo. Tam jako, víme to z historie, ze všech možných filmů, ze všech možných zápisů. Lidi tím opravdu hlavně na venkově furt žili. Jo. Tam jako nedošlo k nějakým brutálnímu jako otočení, ale potom po té Bílé hoře tam vnímám, že tam došlo velkým jako zásahům a skončilo to až upalováním, že jo, lidí zaživa. Jo, opravdu to bylo brutální. Takže tam já vnímám, že ano, tam došlo k nějakým narušení vlastně spojení vlastně s tou vlastní vlasteneckou silou, ano, s národní silou, jako vnímat, že jo, svůj kmen, jako být pyšný, že jsem z toho kmene. Ano. Tam došlo k tomu podmanění vlastně, kdy vlastně jsme podmaněný národ nějakým způsobem a vlastně, jo, myslím, že jsme se z toho úplně nespamatovali. Jo. I vlastně myslím, že naše, jo, jako ty naše elity, které zastupují ten národ, jo, jestli mají lidi pocit, že vystupují tak, že bychom byli na ně úplně pyšní, tak je to v pořádku, ale mám pocit, že lidi takový pocit nemají. Aspoň to slyšíme. Přineslo to taky něco dobrého? Nejenom teda, že to vzalo naši suverenitu, identitu. Přineslo to i něco dobrého? Rozhodně jo, protože každá to staropodsvětí, což je v podstatě ve všech šamanských jako naukách je vždycky cesta do podsvětí a začátek vlády ve slovanském panteonu Černoboga, což je vlastně bůh temnoty, znamená, že ten národ čeká veliká transformace. Jo, ale opravdu nadřeň. To taky bylo nadřeň. Takže v podstatě my jako z propadu do otroků, jo, no, kdy jsme byli zotročeni v podstatě, jsme potom po roku 1918 vyšvihli na světovou špičku. Jo, a tohle to je to, co to umí. To znamená to utlačení, to prostě vzítí svobody, to zatlačení lidí do kouta, znovu obnovuje ty vztahy mezi lidmi. Jo, to jsme viděli třeba teď při tom koronaviru, jak se vlastně obnovily vztahy mezi lidmi nějakým způsobem. Vidíte to úplně všude, jak vlastně lidi spolu pozdraví se, vlastně mají k sobě blíž, že si váží to, že vůbec někam můžou. Jo. A tohle to právě dělá to podsvětí. Jo, ta temnota má tady tu světlý vliv, že u nás zatlačí lidi do kouta a lidi v koutě, protože my to asi potřebujeme, my to asi nějak neumíme, což je teda smutný, ale je to tak. Tak prostě se obnoví ty vztahy, obnoví se ta síla, vlastně potom lidi spolupracujou a zažehne se úplně na jiný typ energie. Jo, takže ten typ vlastně síly umí lidi spojit dohromady, takže všechno tady ta temnota měla tady ten vliv, jo, jako, ale bylo to teda opravdu tvrdý a vykoupený mnoha smrtma a strašným utrpením. Ale bohužel takhle funguje vesmír. To jsou prostě cykly, které jsou ve vesmíru a s tím se nedá nic dělat. Třeba akceptovat a projít tím, jak se dá. Naštěstí už jsme v tom dobrém cyklu. Naštěstí teď stoupáme do cyklu evoluce, ano, přesně. Věk vodnáře, chun baktun, že jo, prostě majské tradice, takže... No, obzvlášť jako Česká republika, někteří jdou opačným směrem, ale my naštěstí. Jo. Ale vidíme, že je tady docela dlouho mír, jo, a že vlastně lidi si uvědomili, kudy ta cesta vede a hledají cestu, a to je úžasné. To je, protože tato doba je dár, kdy i budujeme hezké podmínky pro naše děti. Naše děti nepoznají, co je komunismus, nepoznají, co je násilné nějaké náboženské prostě podmanění. Už nechci vyslovat žádné názvy. Jo. Prostě jo, naše děti vyrůstají do věku svobody, jenom teďka, aby zase jsme dokázali vytvořit pro ně podmínky, aby ta technologie byla vyrovnána s přírodou, aby prostě rostly zdravě. Jo, to si myslím, že zase ty naše domorodé tradice umí, že ty děti vrací k přírodě. Jak ty indiánské, že jo, tak ty naše domorodé tady. To je pravda. Zendo, a ty vlastně v rámci nějakého výročí Bílé hory chystáš velkou akci, hlavně světelnou práci, podpůrnou akci, viď? Je to tak. Jo. Já bych nerad mluvil teď jenom za sebe, protože je nás víc na to. Samozřejmě to je důležité, aby bylo v rovnováze ta síla a každý, kdo k tomu má co říct, aby přidal ruku k dílu. Takže já jsem součástí týmu, který připravuje tu akci a
chtěl bych diváky pozvat na to, aby přidali ruku k dílu, jestli cítí, že je dobré vykročit svět cestou ke svobodě, cestou ke transformaci a vyčištění toho starého egregoru, vytvoření něčeho nového, co bude mít formu svobody a světla, bude to propojovat lidi dohromady, léčit vztahy a ten český duch bude pozvednout trošku nahoru, tak přijďte přidat ruku k dílu a jste vítáni, protože budeme potřebovat každého člověka, aby přidal, aby jsme se spojili do kruhu síly a zažehli tady ten oheň svobody. Takže myslím, že to bude krásné. Jo? A tu akci bychom chtěli udělat 8. listopadu, protože 8. listopadu je ten den, kdy cítíme, i vlastně přátelé z hermetické lože nám potvrdili, že je to důležitý den. Mm-hmm. Takže budeme se snažit, aby to bylo 8. a ty detaily vlastně o té akci ještě zveřejníme. Jo? Ale budeme se pohybovat někde v oblasti Bílá hora, Letohrádek Hvězda a Mohyla, vlastně na Bílé hoře na tom bitevním poli. Někde tam bychom chtěli tu akci udělat. Nebo setkat se s lidmi, udělat prostě meditaci pro léčení mužské linie, ženské linie, ano. Pro tu svobodu, i náboženskou svobodu vlastně a vytvoření prostoru harmonie a spojení s přírodou. Pozvednutí českého ducha. Ano. To je krása. No to je krása. Pozor, česko-moravsko-slezského ducha. Ano, ano. A přidáme k tomu možná i Slovenskovi. Slovensko taky. Vlastně naše všichni bratry. A... Přesně. Prostě naše spojení našich kmenů. Jo, a myslím, že definitivní léčení všech těch traumat a stigmat od Bílé hory, viď? Přesně tak. A uzavření vlastně tak. Toho starého. A pryč s tím už. Jo, že jo, viď? Už je čas zahodit ty zatěžklé věci a vykročit směrem do přátelství a pohody. Jo, jo, no. Jo. A evoluce. Evoluce, tak. Směr dopředu. To je úžasný. No já se tě určitě minimálně ještě jednou pozvu, aby si přidal divákům nejenom konkrétní místo, konkrétní čas, ale asi budeš mít nějaký program, nejenom, že teda ano. Bude velká světelná práce nebo meditace, mm-hmm. ale možná tam budou ještě mít lidi proslov. Mm-hmm, určitě, pár bude tam. Významných osobností. Mm-hmm. Takže si tě určitě ještě pozvu před listopadem. Dobře, rád přijdu. A budeme s tebou. A jestli bych mohl, tak bych rád pozval vlastně diváky na, kdyby je zajímala slovanská tradice, tak teďka nově otevíráme školu. Mm-hmm. A ve škole budeme zveřejňovat veškeré dosažitelné výstupy o naší tradici původní a to je pro mě velká radost, protože to, co mě nejvíc baví, je vlastně výzkum a kutat v těch hlubinách těch našich kořenů a vynášet to zase naspátek na světlo, ty hluboké věci, které tam jsou. Mm-hmm. Takže když by lidi chtěli nejen třeba se pokusit obnovit ty tradice u sebe doma a naučit se tu tradici celou, nebo jenom se jít podívat, co v tom poli je, tak jsou vítáni do naší školy. Jo, ta škola samozřejmě... Slovanství, nebo ano, něco takového. Mm-hmm. Ano, škola začíná v červnu, na konci června a teď bude pokračovat každý měsíc, bude jedno setkání ohledně vlastně slovanské tradice a budeme studovat různé věci jako přechodové rituály, sauny, byliny, no, všechny možné další obřady, jo, spiritualitu, mytologii, opravdu to bude hodně. To je úžasný. A prosím tě, kam se mají přihlásit? Ta škola se jmenuje Škola slovanských tradic, vezmu tomu podtitul Česká stezka. A má to svůj Facebook a u nás na webu Slovanského kruhu je tam odkaz vpravo v rohu nahoře, je tam odkaz přímo, že na ten se klikne a dostanete se do školy. Takže tam se můžou přihlásit, tam najdou e-mail a stačí jenom napsat, že mají zájem a už jim odpoví naše kamarádka, která nám pomáhá, manažerka, která nám pomáhá vlastně se školou. Super. A ty stále ještě hraješ, viď? A zpíváš? Ano. Tady bych si mohl vybrat jako náplň času, která mě nejvíc baví, tak to je samozřejmě hudba. Já prostě hudbu miluju, ale pro mě cítím, že moje cesta jako je no, i přes tady ty věci, pomáhat naší tradici a propojování s kmeny v zahraničí, s máji třeba, to mám rád, ale hudba, to je pro mě prostě... Lékem. To je lékem, mm-hmm. pro duši. Takže hraju, máme kapelu Svarga a chystáme se vystupovat nejen teda na svatebních obřadech, teďka přichází svatební obřady, co děláme. To si vás jako pozvou na... To je slovanská svatba? Ano. A vy tam hrajete, no to je no jasně. Můžeme udělat, děláme i obřady vlastně pro ně a můžeme pro ně zahrát sérii písní, které jsou věnovány tím našim přírodním silám tady odsud. No to je úžasné. No. A určitě je velký zájem. Tak jako začíná to, jo? Nebudu říkat, že je veliký, ale to a tam se objeví. A ty jsi vydal i CDčko, viď? Ano, máme CDčko, je to Svarga, návrat slunce.
A je možné si ho stáhnout v MP3 z internetu. Takže jestli u něj máte zájem a chcete podpořit i naše skladatelské dílo, tak se můžete stáhnout a postavím se za to, že to opravdu nádherně udělané. Hmm. Jsme strávili rok a půl ve studiu a opravdu jsme si dali záležet na každém tónu, aby byl tam, kde má být. A dá se koupit i fyzicky? No, my jsme to vyprodali. Aha. My jsme to všechno vyprodali, takže CDčko teďka fyzicky budeme se dotisknout a je to teďka jenom v té MP3. Mm-hmm. Jo, ale tak jo, zatím takhle budeme dotiskávat asi. Jo, a spíš přemýšlíme, že už nebudeme tisknout CDčka, protože skoro nikdo už nemá CD přehrávače, ale no, že uděláme, MP3, že uděláme takový hezký obal s MP3, s nějakou fleškou. Já jsem se říkal, vidíš to, slovanská hudba budoucnosti. Ano, slovanská hudba budoucnosti. No to je nádherný. Co jsem ještě zapomněl říct, co bych mohl taky doporučit z naší dílny je, jestli teda můžu, jestli to nevadí. No. Budeme pořádat Mezinárodní festival domorodých tradic, který nebude jenom slovanský samozřejmě. A to bude v září, první víkend v září proběhne setkání všech kmenů. Tady u nás a v Čechách. Tady u nás, jo, na československých hranicích, což je skvělý, protože Češi a Slováci dohromady. Mm-hmm. A přijedou tam, teď mám potvrdili zástupci ruských Slovanů, vlastně svazu domorodých občin, který sdružuje Slovany v celém Rusku, tak zástupce vlastně hlavní Volch tam přijede, pak tam jsou pozváni a přijedou zástupci Polska. A teď potvrdili zástupci Germánů z Belgie a Holandska. Takže a my, čeští, slovenští Slovani, budeme společně zpívat, tancovat, dávat přednášky lidem o těch našich tradicích, aby se dozvěděli vlastně, co v těch tradicích je, protože nikdo to nezná pořádně. Takže bude jedinečná příležitost potkat tady ty úžasné lidi a strávit vlastně několik dní posvátných ohňů a v tancích a i třeba v těch přednáškách a dozvědět se něco o tradicích. A když je, prosím tě? První víkend v září. To je 7-8 nějak? Nějak tak, 4 až... Tak jak to vychází? 3. je čtvrtek, takže jo, 4 až 6. 4 až 6, něco takového. 9. No, no, no. Mm-hmm. My to potom samozřejmě zveřejníme, ale teď na tom pracujeme. Museli jsme to přesunout, protože byla karanténa. No, co byla? Jsme to měli dělat v květnu, no, že teď je to přesunuto. Takže to bude veliké. To je jako úžasný je potkat se s těma zástupcema autentických kmenů. Mm-hmm. Jo, protože toho se moc nezachovalo. To je opravdu zácná věc. Obzvláště, co přijde z Ruska, vy? Ty tam dostali veliký rány za komunismu, takže to zachránili vlastně. Tam patří veliký dík vlastně těm Slovanům. Počínají Vadimem Kazakovem, který zažehnul tady tu linii někdy v 80. letech. Tak dneska už je to ohromná organizace. Opravdu jako, tam jsou tisíce lidí v tom. Protože Rusové jsou na to pyšní, na to své slovanství. U nás to teprve začíná. Protože ty katolický církvi se nepodařilo to úplně z těch zákoutí v Rusku vymanit, jo, nebo vyplenit. Přesně tak. Čili určitě na Sibiři to slovanství jakým způsobem udrželi, nebo v těch takových těch schovaných místech Ruska. Folklor. A folklor, no. Folklor v podstatě. Folklor jako hodně. My to něčem možná měli jednodušší než my. Mm-hmm. My jsme tady v okolí německém, rakouském a do toho Vatikánu přece jenom je trochu blíž. My jsme byli ohnisko vlastně, že jo? Přesně tak. Katolické církve dlouho, že... Takže my to máme složitější a možná částečně díky nim jsme inspirovaní, že jo? Nebo určitě nás motivují. Ano, přesně tak. Oni jsou autentická slovanská kultura. A my zase víme, že spousta lidí má trošku náročnější vztah z Rusy, že ne všichni mají rádi Rusko. Já jsem s Rusy se potkal a je tam opravdu hodně lidí se posnažilo, abychom neměli rádi Rusy. Jo? Ale Rusové samotní, ty Slované, jsou opravdu úžasní lidi a ty nás mají děsně rádi, protože ty jejich předkové bojovali za to, aby jsme tady byli před Hitlerem ochráněni a tak podobně. Tam to opravdu, ty stavy jsou u těch správných Rusů úplně jiný a ty nemají žádnou tendenci nám tady brát naší zemi a opravdu ne. To jsou politické jako manipulace. Jo? A tam jako je velká inspirace a my se tady snažíme ale o to, abychom měli autentickou západoslovanskou kulturu, protože západní Slované a my jsou trošku jiné kmeny, než co jsou v Rusku. No, rozhodně. U nás to jsou prostě Doudlebané, Chorvátové, Lužický Srbové, Moravané. Jo. To jsou slovanské kmeny, etnika, které sem přišly okolo toho od 6. do 9. století. A prostě tady jsou autentické kmeny, které mají autentickou spiritualitu, která ne vždycky je úplně stejná s těmi ruskými kmeny, ale je to podobný základ.
Určitě. Takže tady, tady je důležitý jako zachovat tu autentičnost a v tom se cítíme dobře. Stendu, já ti chci poděkovat za tvoji usilovnou a neustálou práci pro nás, pro všechny, kteří žijeme v této kotlině a děkujeme, že jsi vydržel a doufáme, že ještě vydržíš a že to dotáhneš do konce, že teda svým způsobem slovanství bude legalizované, že to bude vlastně v legislativě zakořeněný, čili na stejné rovině jako jiné náboženské organizace a tak. Mm-hmm. Takže moc děkujeme. A těšíme se na Bílou horu. Na listopad. Ráda se ti pozvu, aby jsi nám předal další informace a těšíme se moc. Dobře, tak já děkuji za pozvání a dotahování do konce, to je moje záliba, takže doufám, že se to povede. A já zdravím diváky, ať se máte všichni krásně, ať máte hodně síly a v této době transformací a v různých i zkoušek, ať všechno se daří. Ano. Ať jsou naši bohové s vámi. Sláva rodu. Jo, ano, sláva rodu. Sláva rodu. Ano.